Předvedeme si, co se stane například v televizním studiu hlasateli, když hlasatel zůstane v záběru o něco déle, než předpokládá. Tak. A tímto se s vámi Československá televize, vážení přátelé, loučí. Uvidíme se zítra na prvním programu v 8 hodin pohádkou pro ty nejmenší. Jak šel Honza do světa? A to je pro dnešek opravdu všechno. Přejeme vám příjemnou dobrou noc. Československá televize ukončila své pravidelné večerní vysílání. Uvidíme se zítra v 8 hodin pohádkou pro ty nejmenší. Jak šel Honza do sklep... Promiňte, do světa. A to je pro dnešek opravdu všechno. A přejeme vám příjemnou dobrou noc. Dnešní večer byl skutečně pestrý. Televizní večer. V 19.30 jste mohli vidět první vydání televizních novin. Ve 20 hodin to byla příloha. Ve 20.30 to byla první část třídílného televizního seriálu Dvě části života. A na závěr jste mohli vidět mě. Jak jsem vám přál dobrou noc. To je opravdu všechno pro dnešek a dobrou noc. Já už asi zítra vysílat nebudu. S manželkou pojedeme na chalupu. Tam jsme vyrůstali na chalupě. S klukama jsme blbli. Dobrou noc. Jsme dělali na sebe různý obličeje. Já na ně dělal takhle. Kluci na mě takový blbost. Včera se nám rozflákala ždímačka. Dobrou noc. Uvidíme se zítra. Já už se s vámi nikdy asi neuvidím. Dobrou noc.